Zdravím vás, přátelé a kamarádi. No, to bylo teda něco, co si budeme povídat. Laťka se opět posunula, bohužel i tím nechutným způsobem, ale hned k úvodu. Toto video, reakce na úvodní tiskovku Clash 7, bude hlavně směřována na tipy na zápasy. OK, samotné reakce na zápasníky a podobně v tomto videu také budou, ale jenom trošku. Fakt se spíše zaměříme na to, jak bych si vsadil a podobně. Další důležitá věc, když toto video teďka natáčím, tak je pondělí 11.12. chvilku po 23. hodině, to znamená pár hodin po té úvodní tiskovce, čili kurzy, které budu číst z Fortuny, tak ještě budou takové všelijaké a k některým zápasům se vyjádřím možná trošku více, k některým trošku méně nebo téměř vůbec, protože jsou tam i zápasníci, které neznám vůbec a jsou tam i jako jména, které jdou úplně mimo mě, takže to prakticky přeskočím, nebo jenom řeknu, že fakt nevím, ale pak je tam hodně zápasů, ke kterým asi mám, jak kdyby tak co říct, protože ty dotyčné znám i osobně a viděl jsem je, chápeme se. Jo, takže to k úvodu, no a nebudeme to zdržovat, nebo ne, ještě to budeme zdržovat. Ještě chci říct, že na mém Hero, dole v popisku máte odkaz na Hero, nebo první připnutý komentář je na moje Hero. Teďka budou vycházet samozřejmě reakce a odkazy na nová videa, která budou jenom na Hero, budou to ty kontroverznější videa kolem Clashe, nejenom kolem něho, ale hlavně kolem Clashe, takže koho to zajímá, najďte tam jsou prostě ty peprnější videa, ty videa, které by tady na YouTubeku mohly mít problém, mohly by být i strajknutá nebo cokoliv, protože YouTube kanál je čím dál více a více jako přísný, což OK, musíme to respektovat. Ale hol, když najednou o někom začneš mluvit fakt jako negativně, nebo když prostě řekneš nějakou víc negativní věc a více lidí nahlásí, tak můžeš přijít o kanál. Jo? To se mi málem stalo s Diegem Kotlárem, takže se to nesmí opakovat, chápeš? Takže abyste věděli, můj hero. Dobrá tedy, jdeme na to k úvodu, sorry, 2 minuty už tady kecám. Jdeme tedy po pořadě. Mám tady na svým noťasu přednastavené. Prostě mám tady ofocený vždycky jako tu řadu zápasníků, jak přišla, to znamená kdyby první stůl, druhý stůl, třetí a čtvrtý stůl, takže to budeme brát tak nějak po pořadě, tak jak to bylo. A vždycky si přeskočím na Fortunu a podívám se, jaké jsou kurzy. Dobrá, tedy první zápas, hop, je tedy Psycho Michal alias Psycho, nebo Michal Psycho Michal Peštuka proti Filipovi Procházkovi. Psycho Michala znám poměrně dobře, viděl jsem ho zápasit naživo, viděl jsem všechny jeho zápasy a byl jsem i jednou u něho, já si furt pletu Přerov nebo Prostějov, a byl jsem přímo i u něj vlastně na tréninku, takže jsme spolu přímo i spárovali jsme a je to za mě Psycho Michal jako kluk, který je hrozný srdcař, ale prostě k některým věcem nepřistupuje úplně nejlépe, což je prostě škoda, ale on je fakt jako ten srdcař. On prostě má to srdce, ale bohužel některé věci by mohl dělat lépe a to už se mu snažil vysvětlit hodně lidí. On jede si svou cestou, to je třeba respektovat. Takže tak, ovšem, jeho soupeř Filip Procházka je kluk, který vůbec není, kdo to je, vůbec, jo, kde si z Norska nebo co říkal. Každopádně, ale když se na něho podíváme, tak jde vidět, jako, že je to atlet, jo, že nějak se hejbe, očividně nějak sportuje, jde to na něm vidět a je vyšší než Psycho Michal. A u těch amatérů tohle jsou ty aspekty, kde bychom měli, když ty zápasníky nějak neznáme, tak jako někdyby zpozornět, jo? Protože když teďka proti sobě máme dva amatéry, na jedné straně Psycho Michala, na druhé straně toho Filipa Procházku, tak Filip Procházka je vyšší, má sportovnější postavu, takže chápeš. Každopádně kurzy jsou na Psycho Michala 3,98 a na Filipa Procházku 1,18, což je teda úplně brutálně jednoznačný. A já teda musím říct, vždycky odbočím, jo, ale že tady to víc přeju Psycho Michalovi, protože ho prostě tak nějak znám, fandím mu, ale bojím se, že tady to bude na té straně Filipa Procházky a že vyhraje. Je to teoreticky, a to je na hovno, pokud jde o sázení, je to teoreticky jeden z možných zápasů, kde to může skončit hodně rychle, anebo to může skončit až na body. Psycho Michal nemá KO úder, Filip Procházka těžko říct, jestli má nebo nemá.
Takže je to fakt o tom, jak kluci pojedou skrz fízu, jestli budou schopni vydržet všechny tři kola. Tady je to těžký, ale bohužel pro Psychomichala bych tady favorizoval toho Filipa Procházku. Každopádně já sám bych na to nesázel, protože kurz 1.18 je o ničem a toho kluka fakt neznám. Takže tak. OK, jdeme dál a to je Aleš Aleky Gottwald versus Daniel Beck. Pokud to teda říkám správně, já se omlouvám, to je právě to, že tady tyhle neznám. Daniel Beck, ukáž, jak vypadá, je to ono. Jo, jsou to tady ti dva kluci, kteří tam byli představeni jako druzí. A tady se teda přiznám, že vlastně jeden z nich už měl zápas, kde během měl jako na to krátkou přípravu a prohrál, ale jako šlo vidět, že nějaký pohybový repertoár má, což je ten Aleky, tak je na něho lepší kurz. Na Aleše Alekyho Gottwalda je 1.23 a na Daniela Becka je 3.50. Ale tohle je jeden z těch zápasů, kde fakt k tomu nemám moc co říct, protože ani jednoho pořádně neznám. Výhoda toho Alekyho určitě bude, že už má jeden zápas v kleši za sebou a může to udělat hodně. Někdo prostě skrz tu psychiku, spousta lidí, fandějou a tak dál. Může to udělat dost, takže tady asi to, že je fanoušek, to, že je favorit ten Aleky, asi jako jo, ale s kurzem 1.23, to je taková sázka, no, chápeš. Jdeme dál, konečně na zápas, který za mě je jeden z mých hodně očekávaných, protože je tam můj dobrý kamarád a proti němu soupeř, který strašně dlouho chtěl mě a chce se ke mně dostat. To je Elmo, který mě chce zmlátit vlastně, že jo, jako boxer. A je to tedy zápas Petra Rajfa, Maniak Kopa proti Elmo Moravcovi, Moravec. A tady je teda kurz, a to musím říct, že je Brutus, protože to ještě skočilo dál. Na Peťu Rajfa je teďka kurz 1.09 a na Elma je 5.51, což je asi druhej nejnižší kurz, co tady koukám. Jo, jedinej Mikulášek. Mikulášek má stejný kurz jako já, když jsem šel s Diegem. Což je teda kurz úplně na hovno. Trošku si to rozebereme. Peťa Rajf, můj kámoš, kterému v tomto zápase určitě budu fandit, je klučina, sportovec, který celý život sportuje. Na tom se to vždycky podepíše. Když někdo celý život dělá nějaký sport a pak se obuje do bojového sportu, i když jako úplný začátečník, tak přece jenom máš už nějaké sportovní návyky. To udělá strašně moc. Ovšem, Peťa Rajf nemá žádné zkušenosti s bojovými sporty. Teďka prakticky úplně začíná. Na to Elmo už nějakou dobu boxoval, má za sebou údajně nějaký jeden zápas, co říkal. I když mně se zdá, že říkal nebo že psal něco jiného, ale prostě už teda má nějakou zápasovou zkušenost a to zkušenost v boxu. Box a MMA je fakt jako celkem velký rozdíl, ale přece jenom, když už zboxoval, máš nějaký základy, obrana, držení vzdálenosti a tady tyhle věci a to trvá, než se to člověk naučí a než to člověk do sebe dostane. Co chci říci, že kurz 1.09 na Peťu Rajfa je podle mě jako přepálený, protože Elmo nemusí být úplně nejsnažší soupeř. Vejškově si jsou celkem podobní, čili tam nebude až tak moc hrát vzdálenost nějaká delší přední ruka a podobně. A Peťa Rajf, musím říct, že koukám na jeho videa podobně, že to bude spíš ten typ zápasníka, který půjde silově, grappling, wrestling a tady tyhle věci hodit na zem a podobně, což já mám rád, že ano. A Elmo si jako jede hlavně ten box, i když on sám právě tady na té tiskovce vlastně říkal, že zkouší i tu zem, ale že ho nebaví, ale že ujede, tak by to mohla být možná pro Peťu Rajfa ta nejsnažší cesta. Co ale chci říct, že v tomto zápase jako bych si až tak moc jistý popravdě jako nebyl jako tím kurzem. Každopádně určitě bych tady favorizoval Peťu Rajfa, vsadil bych na jeho výhru, ale s kurzem 1.09 je to úplně na hovno, si to vsadit jako chápeš. Jo, každopádně tohle bude zápas, u kterého silně pochybuju, že by došel na všechny tři kola, že by došel na bodování, protože to jsou oba dva silní těžcí chlapi, co mají kolem 100 kil. A tam málo kdo má fízu na všechny tři kola. Třeba já, jo. Sorry, jsem se musel pochválit, kurva. Ale jako jinak je to strašně náročný. Určitě tady budu fandit Peťovi Rajfovi a věřím, že i vyhraje, ale jako nebude to mít úplně zadarmo. Ten Elmo uvidíme z tréninkových videí, na to pak taky natočím nějaký video, nějakou reakci, ale tady jako Peťa Rajf na 70-75%, jo, fakt to nebude mít jako prostě takhle. Pokud Peťa Rajf prohraje, že ten Elmo fakt bude mít najetej box jak kráva,
tak bych se tomu asi až tak moc nedivil. Ale věřím, že on to zvládne. On dře, maká, takže věřím, že to zvládne. A jdeme na poslední z úvodní skvadry, a to je bizární zápas Kluk s kamením proti Kukismenovi. Tady mimochodem pro zajímavost byl ze začátku podle bookmakerů Kukismen favoritem a teďka je na Kluka s kamením kurz 1.08 a na Kukismena 5.78 a původně byl Kukismen favorit. V tomto zápase si myslím, takhle, je to bizární zápas, to jsou zápasy, které prostě jdou mimo mě, nějak mě nezajímají, ale Kluk s kamením už má nějaký zápas za sebou, Kukismen má jeden zápas za sebou, ale v tomto případě bude hrát roli výšková a váhová převaha, která je u Kluka s kamením, a myslím si, že Kluk s kamením na něho naletí, hodí na zem a tam ho snad nějak, jako, nebo ne snad, bohužel ho nějak umlátí. Rozhodně bych tady fandil víc Kukismenovi, protože Kluk s kamením je postavička, kterou nějak moc nemusím. A jako ne, že bych ho neměl rád, nebo tak, to neříkám, to zdůrazňuji, jo, je mi uprdele, ale prostě je takovej ocas, prostě to ocas, chápeš. Takže tady to spíš vidím na toho Kluka s kamením, ale opět, pokud je kurz 1.08, tak prostě to sázet je úplně na hovno. Dobrá, to by bylo k úvodnímu stolu, tomu prvnímu, a tady bych snad ještě dodal právě nějakou tu reakci, a to je ta, že vlastně snad jediný první stůl byl v rámci možnosti jako nějak normální, že se to dalo. Jo, vlastně Psycho Michal, Peťa Rajf a jejich soupeři úplně v pohodě, i tam ti další kluci. Kluk s kamením jako je takovej šášu a nechápu, proč napadl, že jo, i Spíkra tohle. Ale ten úvod té tiskovky jako za mě to byl prostě klasický clash. Něco, co může být zajímavý po sportovní stránce a nějaký bizár, hele, proč ne? Jdeme dál. Druhá karta je, nebo ta druhá část, druhý stůl byl bohužel ten nejhnusnější, nejbrutálnější a vlastně ukázka toho, že jak se říká, špatná reklama je taky reklama, no tak to neplatí. Tady jedna z těch holčín, jak ona se jmenuje, Nicole Lauberová, tak jako posunula laťku tak moc vysoko, že jako jo, no, že prostě to je humus, jo, no přece jenom, jak už jsem řekl, špatná reklama je taky reklama, ale myslím si, že zrovna tohle je ten krásný případ, kdy to prostě neplatí, protože vylít jako na svou soupeřku hovna, jako to je masakr, to si myslím, že už je přesně taková ta hranice, kdy jakože, jako ne, to není překročení hranice, to seš úplně někde v prdeli, jo, ale holčině pornoherece to asi přišlo vtipný nebo normální, všem ostatním, ať už v duplexu, nebo u obrazovek, nebo kdekoliv, si troufnu říct, že snad se nenašel nikdo další, komu by to přišlo vtipný. Líbilo se mi, jak tam za něj přišel, to tam šel chvilku vidět Tomáš Lesy. On samozřejmě i jako nemůže říct nějak nic negativního, on asi jako nějak vyhuboval rozumně, ale v překladu samozřejmě by měl říct, že seš tupá piča, ty seš tady naposled, jo, jako. A je to vlastně i ta ukázka toho, že jako jo, no, že ne všetci by se měli dostat do kleše prostě, jo. Samozřejmě nikdo to nemohl tušit, co ta holka udělá, ale jako jo, no, tohle je prostě něco, co Pojďme na ty zápasy. Dobrá, máme tady tedy druhou skvadru, takže začneme. První tam byl Tomáš Anonymous Herčko, to je ten s tou maskou, a proti němu Milák Bourák Hofinger. Kdo mi nevěděl, tak Milák Bourák Hofinger je borec, který mě xkrát vyzval, do kleše šel jen z toho důvodu, aby mě vlastně mohl zmlátit. Taky chtěl zmlátit Karlose Vémolu, vlastně, že ho taky vlastně vyzval, nebo chtěl s ním mít zápas. To mi ještě psal, to mám ještě někde v konverzacích, čili očividně to bude hrozný bitkař a zabiják. Tady je celkem zajímavý, že jsem si myslel, že Milan Bourák Hofinger bude favorit, protože prostě je to legenda, o které to všetci vědí, ovšem Milan Bourák je outsider menší, je na něho kurz 2.03 a na toho Anonymous je 1.65. A přiznám se, že v tomto zápase absolutně nevím, kdo by mohl vyhrát. Ale pokud jenom z jedné desetiny jeho finger takové, jak o sobě říká, tak musí zabít všechny. A i jako Mikuláška, Tomáše Lesyho, kdyby šli proti němu oba dva, tak nevím, proč tady není favorit. On třeba se ukáže, třeba fakt je dobrý, jo? To zdůrazňuji, že já fakt vůbec nevím, jaký jeho finger je. Já jenom vím, že má plnou hubu keců a jako, jak mě by neskutečně zmlátila podobně. A jako kurz tomu nenasvědčuje, ale možná protože ho nikdo nezná, jo. Taky ještě podotknu, že jak si vyslikl tu mikinu, tak jsme se tady s přítelkyní celkem smáli, protože má úplně krásný ceciky teda, jo, jako si myslím takový jako... Tak,
No, tak on si zaslouží zlou krev, víš co, ale musím teda říct, že na to, jaký Hofinger jako je řízek a jako zabiják, tak má normálně prostě ženský prsa, ty vole. Kdo neviděl, podívejte se, on má fakt regulérně svěšený ženský ceciky, ty vole. On je ten typ člověka, který hrozně lpí na to, jak vypadá, jo, prostě on musí být úplně dokonalej, ty vole, ale že je tam v černém tričku, celý v černém, aby nešlo vidět, že je vyžraný a i tak mu lezou kozy, vole, tak to je ten na masakr, no. Ale je to samozřejmě tím, že on je každý den 15 hodin na TikToku, no, tak pak jako se blbě drží nějaká životospráva, pohybová aktivita a podobně, ale přestaňme s tím hejtováním. Tady by měl jako Hofinger jednoznačně vyhrát, jo, rozsekacího soupeře, protože chce jít se mnou a já jenom podotknu takový inside info, že za mnou vlastně teďka po zápase, když jsem měl 1v3, tak jako přišel jeden hlavou nukleše a říkal, že někdy do budoucna jeho finger z těch možných soupeřů. Já jsem říkal, hele, v pohodě, pro mě jako easy money, easy win, začínám si to myslet čím dál víc. Ale opět i musím zdůraznit, i když toho člověka jako nemám rád, že třeba bude dobrý, třeba toho Anonymous se rozseká, rozštípe a třeba fakt bude dobrý bitkař, jo, ale zatím hodně věcí nasvědčuje tomu, že jako ne, no. Pochopte jednu věc, už jsem to tady zmínil hnedka z začátku, když jsi amatérský zápasník, tak o to víc si musíš všímat těch ostatních věcí, když chceš jako někoho odhadnout, jo. Člověk by měl sportovat, čili měl by aspoň trošku nějak vypadat, ne mít ty vole svěšený kozy prostě, jo, být zalitej, tučňák, jo, a tak dál. To jsou všechno věci, které nasvědčují tomu, že jako, že asi moc netrénuje, moc se nehejbe, nebo jo, jako chápeš, i to může být jakože zdání klamé, ale nevím. Pojďme to ukončit, tady prostě je kurz na Bouráka 2.03, na toho Anonymouse 1.65 a já možná jsem fakt tak zblblej o tom, jak Bourák o sobě říká, že je hrozný zabiják, že bych si možná vsadil na něj, že prostě vyhraje, protože opravdu, jestli jste viděli někdy nějaký jeho video nebo stream nebo cokoliv, tak jako on prostě on o sobě mluví v superlativech, jaký je to bourák, prostě jaký je to zabiják, jo? Že já možná sám jsem si až řekl, ty vole, to fakt bude asi zabiják, takže možná proto bych si vsadil na něj, tím chci říct, radši na tenhle zápas vůbec nesázejte, protože tady fakt vůbec nevíme, co může být, ani jednoho z těch zápasníků neznáme. Možná, až uvidíme jejich tréninkové video, tak budeme trošku moudřejší, pokud tam v tom tréninkovém videu bude aspoň trošku vidět, ukázán nějaký pohyb, když tady opět můžu jako ukázat na sebe, že já na tréninkových videích taky nevypadám moc dobře, na druhou stranu jako aspoň trošku jde vidět, že třeba umím aspoň trošku ten pohyb a podobně, takže tam se třeba přesvědčíme, jo, jestli ten Bourák bude dobrý, nebo ten Anonymous bude dobrý, ale prozatím bych na to vůbec nesázel, i když ty kurzy jsou poměrně zajímavý, protože tady fakt jakože vůbec, ale jakože vůbec nevím. Jdeme dál. Máme tady Drahomíru Lady D. Júzovou proti Nicole Hovnová, pardon, Lauberová. Tady musím říct, že opět to jsou holčiny, které v životě žádný zápas neměli a u ženských je tam jedna zásadní věc, pokud si chcete vsadit. Velká favoritka je Lady D, kurz 1.11, na Lauberovou je 5.05, ovšem, teď poslouchejte dobře, pokud ty žensky budou fakt odhodlany a budou se mlátit, tak z největší pravděpodobností to skončí na body. Ženský téměř žádná, nebo málo která ženská má tvrdý úder, KO úder, takže většinou, obzvlášť u těch amatérek, je to o tom, jako že se spíš vole škrábou, škrtěj, vole mlátěj, jako že se neukončej. Pokud jedna z nich jako psychicky neodejde, nevzdá se, neotočí se, což se samozřejmě může stát, a tady si myslím, že bude tak brutální ta zlá krev, že možná se jedna fakt jako hodně rychle vyšťaví a pak už to prostě neudejchá a vzdá to, anebo fakt do sebe budou všechny tři kola. Tady tohle je prostě hrozně těžký, jo? Že vám zase prostě řeknu, na tohle si nesázejte, vole, ve výsledku, jo, asi, jako nevím. Ale tohle byl teda ten nejhnusnější, no, jakože ten největší shit z celé tiskovky doslova, vlastně, vidíš to, vole. Jdeme dál, a to je Dan Bayer a Alex Zach. Tady bohužel vás zklamu, protože ani jednoho vůbec neznám, jeden z nich prej dělá judo nebo co. Kurs je na Bayera 2.15 a na Zacha 1.58, takže jo, jestli ten Zach je teda favorit kvůli něčemu, že to bookmakeri takhle nadhodili, ale tohle ani jednoho vůbec neznám, tohle prostě přeskočím, to jde úplně mimo mě. Poslední z této skupiny je další zajímavý zápas a to je Patrik Žralok, Hibler proti Venca Babajaga Mikulášek.
Držte. Bertiku, ticho! Už je pozdě, víte, tak ať nedělá bordel. No, tady je kurz na žraloka 10 a na babu jagu 1.01. Což musím říct, že je kurz, jaký jsem měl já s Diegem, no, 1.01. Tady samozřejmě si vsadit nebo cokoliv je úplná hloupost. Možná, jestli bude, že ten zápas třeba skončí do půl minuty. Ale zase, možná si Venca, Baba Jaga, jako s ním bude chtít jako se žralokem pohrát a bude ho chtít víc trápit. A tady samozřejmě jako nemůže být jiný scénář, než že Mikulášek žraloka jako rozseká úplně na hovna. OK, žralok vyhrál předešlej zápas proti Randisovi se strašným štěstím, ale vyhrál, nikdo mu to nemůže vzít. Ale už tam jsme viděli, že on na to absolutně nemá. On má žralok, i když říkám, já ho nemám rád, to všetci víte, ale žralok má výborný pohyb. On jako atletický pohyb má fakt dobrý, daleko lepší než já a než drtivá většina jako nás zápasníků, ale on prostě nemá hlavu. Tím neříkám, že je hloupej, ale žralok nemá absolutně hlavu fightera a prostě absolutně neví, co v tom daném zápase nebo tak dělat. Pokud se naučí tu hlavu dobře používat se svým pohybem, tak on by mohl být velice dobrý zápasník, amatérský nějak. Ale absolutně to nemá, prostě on jako nějaký, říká se tomu fighter IQ, to žralok absolutně nemá a tady jako Venca Mikulášek je prostě zkušený fighter, je to profík, desítky profi zápasů, tady prostě se nemůže stát ani ten lucky punch nic, jo, ale kurz 1.01, chápeš, jo, prostě co chceš takovým kurzem prostě sázet, to je úplně o ničem, ale nebál bych se, že by tady hrozil nějaký další lucky punch nebo něco takového, prostě jo, to fakt. Pozor, samozřejmě se to může stát, ale to spíš jako na ten stadion v tu chvíli spadne kometa nebo meteoroid, chápeš. Jo, takže asi tak. Dobrá, tím bychom měli nejhnusnější, nejperverznější část, tu druhou ze čtyřech za sebou, kde teda tady, pokud bych měl říct ještě tu reakci jako takovou, tak hele, žralok je hrozný šášula, ale ve výsledku že byl za Ivana, protože jako Baba Jaga, OK. Žralok je šášula, ale jako nic hroznýho. Teďka byl prostě takovej, mě jeho humor vůbec nesedí, je hrozně trapnej. Ale nic proti tomu, jo, jako za mě v pohodě. Anonymous s tím Hofingrem, Hofinger jediný, co umí, tak je prostě jak dítě, jako vracet nadávky. Ty seš Pokémon, ne, ty seš Pokémon, a to ty zmrde, jo, to prostě trapárna, ale ten to čert. Tam ti kluci to vůbec neznám a Mikulášek celkem stíral jako no, žraloka, ale tak toho stírat je jednoduchý, co si budem povídat. Každopádně bohužel ty holky, nebo ta jedna z holek, Lady D, jako i když je to možná chytrá, možná hloupá jako herečka, tak jako byla takhle v chování v pohodě, ale ta druhá, to bylo něco prostě no, co už do kleše by nemělo absolutně jako chodit, přijít, protože, jak už jsem řekl, jsou hranice, které by se překračovat neměly. No, takže tak. Jdeme na třetí ze čtyř, tady byly tři zápasy a první zápas byl Jan Diego Kotlár proti Ondřeji Gapovi Biharimu. Tady ještě dodám, že je hrozně trapný, jak se tam dělo téměř během celého kleše, jak se tam furt tamten vyzýval. Já Maxiček za mnou přišel. Řekni ahoj Maxi pse. A tady Bobíček, tady všetci psi. Tady bych snad jenom řekl, že je hrozně trapný, jak se tam všetci vyzývají a jo, tohle, jak tam Diego s kým si tam, Diego tam s kým si řval, že já přijímám zápas a to jo, já to přijímám. Diego, vole, ty pocvinče jedno, co ty máš jako tady co přijímat, ty vole, ale co mě do toho, chápeš, hlavně, že už vlastně aspoň nechce odvetu se mnou ve výsledku, takže dobře. Pojďme ale zpátky k zápasu, Diego Kotlár proti Gapovi, tohle je sumo zápas. Na Diega je kurz 2.03 a na Gapu 1.65. Tady musím podotknout, že jestli mě teď poslouchá nějaký bookmaker z Fortuny, tak bych tam ještě mezi ně zadal, jestli někdo nedostane srdeční kolaps při cestě jako do oktagonu. Dva morbidně obézní prostě jedinci, co se prostě nehejbou, nic nedělají. Tohle je show a bizár, nic víc k tomu říct a jako vsadit si, kdo vyhraje to sumo, je úplně jako zcestný, to může vyhrát prostě kdokoliv, jo. Tohle je úplně mimo, já se na to samozřejmě podívám, budu se smát, prostě jím a to, že za peníze ze sebe udělají největší dementy, když oni to tak mají a chcou, proč ne, za těch 50 tisíc, co dostanou, tak asi jsou s tím v pohodě. Třeba dostanou víc, jo, to jsem jenom tak plácel, prosím vás, takže tohle bych úplně by nechal. Jdeme dál
a to je, to jsou holčiny a to je ta, kurva, kde je najdu, tady, Dominika Mína Elišerová a Lada Laduška Kašparová. Na Mínu je kurz 1,55 a na Ladušku 2,20. Jak už jsem zmínil u jedných holčin, tady to platí taky, ženský málo kdy si dá jako káočko, jo? To u ženských aj u profesionálek zase až tak častý není. A myslím si, že tento zápas bude, je tam pravděpodobný, že to bude na tři kola a na body, jo. Možná na to bych si vsadil, pokud tam bude nějaký pěkný kurz. Pokud samozřejmě nějaká se psychicky nesloží a jako nevzdá se, jo. Obě dvě holky jdou do klece poprvé, takže oni budou určitě asi psychicky vydeptaný a půlku fyzi budou mít sežranou ještě než do té klece vlezou, což je jako normální, že jo, to tak bývá jako i u profiku ve výsledku, kdo má tu psychiku takovou jako náročnější. Takže tento zápas jako tady může vyhrát kterákoliv. Tady když už si chcete vsadit, tak si fakt vsaďte třeba, že to dojde do třetího kola, nebo že to skončí na body, jo. Samozřejmě opět, může se stát, že ten zápas skončí během prvních pár vteřin, jo. Pokud jedna z nich bude mít talent jak Hanka Gelnarová, tak to skončí během pár vteřin, jo. Ale spíš si myslím, že tyto dvě drobní holčiny se budou jako zase, jo, jako lískat, škrabat, kudlit a že to bude takový to, že prostě to skončí na body. No, je to nejpravděpodobnější, jo, ale znáte to. Tak a poslední je tady Fajné, nebo Miroslav Fajné Loner proti Tadášovi Gangstaboji Veselimu. Na Fajného je kurz 1,10, na Gangstaboje 5,27. A hele, jednu věc musím podotknout. Na Veselim šlo vidět, že je nesvůj. OK. Ale taky na něm jde vidět, jakože zhubnul, jo? Což ale nemusí jako po zápasové stránce až tak moc znamenat, prostě si třeba jenom hlídáš rádlo, nebo fakt se hýbe třeba trošku víc. Ale určitě je to dobrý krok, nebo možná i vizitka toho, že, jako buď, že prostě něco dělá, aspoň nějak něco dělá. Tady s tím kurzem jako z největší pravděpodobnosti zase asi vyhraje Fajné, ale Gangstaboy, nebo kde je různý, prostě Veselej, Tadáš Veselej určitě jako se může trefit, může se stát, že se trefí a že Fajného porazí, jo? Ale je to malá pravděpodobnost, ten kurz samozřejmě jako tomu jako nasvědčuje, ale zase jako vsadit si na Fajného výhru s kurzem 1-1 je úplně vohovně, jo? Prostě vsadíš 10 tisíc a vyhráš o tisícovku, jo? To prostě jako co to je. A náhodou ho právě Tadáš Gangstaboy jako Veselej trefí a seš vole bez peněz, jo. No celkově, když vlastně teďka nad tím přemýšlím, že už nás čekají jenom tři zápasy poslední, jo. Tak vlastně, když se nad tím zamyslím, tak tato karta je asi nejlepší na sázení, že tam dáš víc nějakých kombinací na zkoušku. Po stovce třeba a dáš takhle nějakých pět kombinací. Jo, tak abys prostě věděl, že když ti vyjdou aspoň dvě nebo tři, tak už seš třeba na svým nebo v plusu. A když ti vyjdou všechny nějak nebo něco, tak seš pracháč, chápeš, nebo pracháč, tak prostě vyhraješ, chápeš. Jo, protože jinak jako nevím, no. Dobrá, aby jsme uzavřeli předposlední kartu, třetí ze čtyř, tak tady tenhle stůl zase za mě byl celkem jako v pohodě. Diego Kotlár naštěstí nedostal moc prostoru, aby mluvil, jako na ní mluvit neumí, že jo, to je jako, chápeš, IQ 50, takže to prostě jen vole štěká. A ten GAPA, ten vitamínek, to je takový, budeme tady tisíce let, no, jako, jak kdybych byl zlej, tak bych jako dodal zrovna ty GAPO určitě, jo, prostě, který ty vole ve svých, kolik mu je, 36 nebo kolik letech, prostě, jako. No, nebudeme zlí, chápete, ale chápeš, on má srdce prostě 70-letýho člověka už teď, jako, chápete, kam směřu a já mu nepřeju nic zlýho, jo. I když kdo by nevěděl, tak GAPA vlastně říká, že by mě porazil v zápase, jo, jen tak, ale to mě je boost samozřejmě, jo, ale budeme tady tisíce let, no. Ale jinak to bylo v pohodě, holky držely nějaký dekorum, byly v pohodě, i když mezi sebou má nějaký hrot, který já vůbec nechápu, to chápe moje přítelkyně nebo co, už teď si to nepamatuju, tak jako byly v cajku nějaký hroty mezi Veselým a Fajném při staredownu, to k tomu taky patří, je to taková ta hajzlárna, že ho chtěl listnout a tak dál, ale to k tomu prostě patří, tohle za mě zase celkem jako v pohodě, jo, to bylo prostě něco, co jsem si řekl, OK, tohle prostě ke kleši patří. Tak jo, přátelé, a jdeme na poslední kartu, nebo tu část, a tam jsou poslední tři zápasy a tam teda musím říct, že tam bylo to druhý nejtrapnější z celého
tady té celé té úvodní tiskovky. Já jsem zvědavý, schválně, jestli se mnou budete nebo nebudete souhlasit. To bych byl fakt rád, abyste to hodili do komentářů, jestli se mnou budete nebo nebudete souhlasit. Ale ještě než se k tomu dostanu, tak začneme holkama. A to je teda, vydržte, já je najdu, já jsem mám tady to trošičku totiž přehozený. Tady Denisa Denčá-Rindová proti Petra Inkedori úradníčková, to je asi Slovenka, že teda. No, na Denču je kurz 1.1 a na Inkedori kurz 5.27, jo. Už jenom skrz ten kurz bych si radši vsadil na Inkedori. Každopádně Denča, přítelkyně Tomáše Lesiho, já věřím, že Tomáš Lesi a i ona jako sama bude chtít, ale že Tomáš si pohlídá, že fakt ona dře a posouvá se a maká, takže by jako asi vyhrát měla. Ale jako jestli ta Inkedori taky dře, obě dvě už zase volma jeden zápas, tak to zase může být zápas, který bude trvat 3 kola, skončí na body. Oni vlastně už proti sobě nějak soupeřili, to bylo to 2-2, kde fakt jako se i rubali, řezali, já musím říct, že i když jako s tou Fízou už byli úplně v řití, tak ale že vydrželi všechny 3 kola. A vlastně celkem pravděpodobný, že to tak dopadne i tady, jo, že to bude na 3 kola a skončí to na body. Pokud fakt Denča, ta od přítelkyně Tomáše Lesiho, se tak jak kdyby neposune, že fakt bude schopná tu Inkedori jako nějak kombinacema nebo čímkoliv jako fakt umlátit. To se samozřejmě může stát, jo. Jestli už teďka dře, tu přípravu bere zodpovědně, může se to stát, ale spíš bych si vsadil, že to skončí na body. Tady pokud jde o nějakou reakci, tak bych jenom dodal, že ta Denča možná mohla trošku víc si kontrolovat jako slovník, že to tam párkrát tak jako divně uteklo, ale zase já jsem zrovna ten, který jsem schopnej ty situace jako zvládat, když víš, že na tebe kouká 20, 30, 50 tisíc lidí, jo. Jako rozumíš, když tam seš, celá hala na tebe kouká, nebo jako celý duplex na tebe kouká a víš, že za kamerama, kamera, co na tebe míří, takže tam na tebe kouká prostě 30, 40 tisíc lidí a pak zpětně si to pustí 500 000 lidí, tak samozřejmě ne, každý je schopnej ten nátlak a stres jako zvládnout. A možná i proto jako Denče tam uteklo nějakých pár jako vět a slov, který se úplně jako k dámě nehodí, ale zase já bych z toho nedělal žádnou vědu. Ale všiml jsem si jako nějakých poznámek k tomu, což prostě jako asi jo, jako chápu to, ale zase nedělal bych z toho úplnou vědu. Jdeme na předposlední zápas a to je to, a to budu rád, když napíšete do komentářů, co tedy aspoň za mě jako přišlo fakt jako druhá největší trapárna. A to jsou ti, já je najdu, vydržte, David Čony Čonka a Jakub Kroka. Já teda musím říct, že ti dva, když tam mluvili a řvali na sebe, a ještě tam chtěli dát vole TikTok battle, takže to bylo to nejtrapnější, jako když nepočítám ty hovna, to byl extrém, tak jako fakt hrozný. Ani jeden z těch dvou neumí vůbec mluvit. Vulgárně tam, a už ani co to bylo, jestli něco s buznou nebo co a tohle. Já ani jednoho neznám, jsou nějak z TikToku, že nebo něco takového, OK, já to beru, nic proti tomu, i když nechápu, proč jsou jako na vrchu karty takovýhle dva žaludí, ale jako, proč ne, to jako, to mě jedno. Ale to, jak se ti to dva chovají, hej, za mě, co chci říct, a to napište do komentářů, přišlo vám to vtipně, to bylo hrozně trapný, já když jsem na ty dva koukal, jak se tam hádají, tam ještě místo Tomáše Lesiho vlastně, že jo, byl Leo Brichta, tak mě bylo úplně hrozně trapně, protože jsem říkal, hej, co to je za dementy dva prostě. Každý má nějaký styl humoru, já to absolutně beru, ale teda za mě tohle byla hrozná trapárna. Úplně mimo, úplně scestný, nevtipný, prostě dvě opice se tam hádají. Jako jo, úplně, hej, to prostě i ten psychopat Bear, který má nějakou tu masku a nějakou tu roli toho psychopata, tak třeba aspoň řekne nějakou hlášku, nějakou hroznou kravinu, které se vlastně i zasměješ, jo, prostě. Ale tohle mě celý přišlo úplně, prostě druhá nejtrapnější věc po těch hovrech, jako fakt ti dva, to je úplně teda mimo. Ale asi už jsem na to starý, jo? Jestli to jsou nějací mladí kluci, kteří prostě teďka táhnou na TikToku, tak vlastně jako proč ne, proč ne. Abych se dostal k tomu, jak bych si vsadil, ani jednoho neznám, ale tam bude prostě ta váhová převaha, to je myslím ten Kroka, jo. Na toho Čonyho je 2,79 a na toho Kroku 1,35, ten Kroka je asi ten tlustej, nebo ten víc přítěle. A tady asi nebude o čem. Jestli ten Kroka má o 20-30 kg víc, tak prostě když oba dva jsou nemehlá, tak tou váhou ho prostě přejede. Jo? Takže tady jako asi bych si vsadil určitě na Kroku, protože pokud ten Čony není jako nějaký talent, že se bude umět hejbat, držet vzdálenost, jedničkovat, počká si tohle, OK, ale věříte tomu, no, já si myslím, že to budou oba dva vemená, co jako
chápeš, to se budou blízkat a ten o 30 kg těžší prostě ho natlačí dřív nebo později nějak na pletivo a tam ho prostě, ubije. Jo, takže tak. Dobrá tedy, jdeme na poslední zápas a to je samozřejmě Aleš Psychopat Bejr a Janomír Soukup. Já tam musím říct, že jak se tam Psychopat Bejr napil a plivnul to na toho spíkra na reprák, to byla taková pičovina, sorry, a mě to fakt rozesmálo. Já vím, že je to hrozně dětinský a hrozně trapný. To je přesně to, každý má nějaký styl humoru. Absolutně já to beru, absolutně to beru, že je styl humoru, záchodový humor tohle a takový ten trapný humor. A tohle rozhodně patří mezi ten trapný a debilní humor. Ale já jsem se fakt smál, jak se napil, podíval se na spíkra. Je prostě víš co, Bejr, fotr od rodiny 47 let nebo 46. sorry, ale to mě fakt rozesmálo teda. Ty vole, teďka, když za to vzpomenu, to bylo fakt dobrý. Odbočil jsem, sorry. OK, hele, tohle je hodně složité a musím říct, že už než jsem zapl kameru, tak už jsem na to, nebo hodně, asi 4-5 lidí na Instagramu se mě na to zeptalo, jak si vsadit. Kdyby to bylo MMA, tak rozhodně na Bejra. Tím, že je to ale box, tak ten zápas skončí na body. Na 75% přátelé skončí na body ten zápas. 3x3 minuty v boxu je hrozně málo. Já, když dělám bojový sporty jako teprve rok a 3/4, tak samozřejmě mám malinko zkušeností, ale přátelé, my když jsme jeli sparingy čistě v boxu, kdy ještě jsme měli boxérky, jo, tak 3x3 minuty, prostě box je fakt celkem v pohodě. Box, že jo, oproti MMA, takhle to řeknu, box oproti MMA je v jedné věci strašně zásadně odlišný. MMA je často, že dáš jednu tvrdou ránu a už to ukončíš, jo, zamkneš, hodíš na zem, ukončíš. V boxu, když dáš tvrdou ránu, dostaneš tvrdou ránu, zabalíš se, odkreješ to, jedeš dál. V boxu, když nebavíme se o profikách, samozřejmě, je strašně těžké jako ukončit soupeře, prostě nějak. Jasný, děje se to často, když fakt někdo má tu tvrdou KO ránu. Bejr nemá KO úder a Jaromír Soukup, hele, u něho těžko říct, protože on má vlastně profi skóre lepší než vole Tyson Fury, že a tak dál. Jako nevím, kde to nabral, nebo takhle, ani to nechci řešit, jo, vlastně ve výsledku, ale samozřejmě takhle, Jaromír Soukup díky své minulosti by měl Bejra rozsekat úplně na hovna, jo. Takže jako asi teda vyhraje Soukup na body. Jo, by měl vyhrát Soukup na body. Ale něco mi říká, že to bude hodně vyrovnaný. Bohužel, ještě ale jednu věc musím podotknout a jako sorry Aleši, já možná budu u Aleše v rohu, taky blbý, že to teď říkám. Aleš bohužel nemá moc fighter IQ, on moc nemá hlavu na to v tom zápase přemýšlet a prostě ten zápas hlavou vyhrát. Což znamená, že si myslím, že začne zápas a Aleš prostě na Soukupa naběhne a bude ho chtít umlátit, jo. V boxu, v boxerských rukavicích, desítky osky, myslím si, že nebude jako Soukupa tak trefovat, aby ho byl schopný ukončit a aby se zase neunavil. Ale Bejr má dobrou fyzičku, jo, Bejr má na svůj věk kurva dobrou fyzu a jako on by to snad mohl jako vydržet všechny tři kola, ale kdyby Bejr trošku víc přemýšlel s tím Soukupem, on bude rychlejší, možná tvrdší, ale Soukup bude přesnější. Tak kurva, přece bejt Bejrem, tak začne zápas, přední ruka, naťukávám, odskočím si, hop, zkusit něco, odskočím si. Takhle jedeš všechny tři kola a vyboduješ ho prostě, jo. Ale to upřímně, já si myslím, že Bejr tohle prostě nebude umět, no. Že Bejr prostě půjde, začne zápas, naběhne na něj a já to ani neumím, vole, prostě chápeš. A bude se kraulovat. Samozřejmě fandím Alešovi, protože prostě, když je to hrozný šulín, tak je to můj kámoš, mám ho rád. Ale skončí to na body spíš pro Soukupa. Ale jako, hej, 55-45 pro Soukupa, já to fakt jako vidím vyrovnaně. A přeju to Alešovi, to zdůraznuju. Ovšem, pokud Soukup je tak dobrý, jako, jaký má skóre z minulosti, tak by měl Bejra rozsekat už v prvním kole. Uvidíme. Na to napište váš názor. Dobrá, kdybych to měl celé shrnout, tak tento gala večer je za mě takovej, jako je výborný, ale teda hodně proměnlivý. Musím říct, že je tam hodně zápasů, na který se hodně těším, jo, už třeba to, že tam jsou moji vyzývatelé, že jo, nebo takhle. Pak je tam pár zápasů, které jdou teda úplně mimo mě, ale tak jasný, každému se nemůže zalíbit něco. Hlavní zápas, jako prostě Bejr Soukup, hej, to bude bomba, jako úplně bez debat.
ale jako celek musím říct, že jo, že se jako hodně těším. No. Spíš tam budou prostě takový pár zápasů, když si zajdu na catering. Jo. Nebo takhle, hele, pro mě tam jsou 3 a je jich 14, pokud se nepletu. 2, 4, 6, 8, 10, 14 zápasů. Jo. Takže jsou tam asi jako 3 zápasy, kde si zajdu na catering, jo, pokecám s lidma a tak dál a zbytek jako mě zajímá. Z toho tam je 5 zápasů, které mě hodně zajímají, ty vole, co víc bys chtěl. No, takže tak. S tím sázením snad se vám v tomto videu no, asi moc nepomohl, ale jediný, co dává smysl, tak prostě zkuste nějaký rozumný kombinace. Dejte jich vícero, dejte třeba 5 kombinací a dejte to tak, aby když vám vyjdou 2, tak ať už jste třeba na 7 nebo lehce v plusu. Jo, takže tak. A samozřejmě počkal bych si, až tam vyskočí i ty další kurzy, nejenom výhra, prohra, ale až pár dní před zápasem vyskočí i jakože v prvním kole, ve druhým na body a tak dále, jo, tak až to bych tam potom jako něco nasázel. Já samozřejmě na gala večeru budu jako jeden z hostů, no minimálně budu v hale, takže samozřejmě se tam můžeme potkat, pokecat, tentokrát si to s přítelkyní konečně užiju, jakože i konečně catering, vole se konečně najíme. A samozřejmě, kdo tam bude taky, tak se nebojte za mnou přijít, pokud chcete pokecat, dát fotku nebo cokoliv, budu tam samozřejmě hlavně pro vás, jo. A potom Clash 8 a Clash 9, zase jako fighter, vole. A teďka si to ještě užijem. Tak jo, díky, že jste koukali až sem, budu rád za vaše poznatky, za vaše nějaký připomínky a podobně a to je vše, mějte se pěkně a ahoj, čau.